Začínal jsem za Jablonec hrát, když mi bylo asi 7, v 7 jsem začal, ale vlastně baseball jsem hrál, dá se říct, od narození, kdy mě do toho vedl táta, ten hrál baseball svých 18 let a já jsem ho vlastně následoval všude, vozil jsem mu na zápasy a ten sport se mi zalíbil, takže jsem začal hrát za Jablonec a ten sport se mi zalíbil natolik, že jsem u něj zůstal. Určitě obrovská šance pro český baseball, jak se zviditelnit ve světě a jak ho zkvalitnit a jak ho hlavně v Česku spopularizovat. Myslím, že takovou šanci už dlouho nedostaneme a myslím si, že bychom měli dělat všechno pro to, aby jsme se tam dostali. Stoprocentně to bude zlatá medaile. Už se nesnažíme získat jenom nějakou medaili, ale po několika druhých místech je náš jasný cíl zlatá medaile. Můj cíl byl vždycky se dostat do Major Leagues, snažím se o to celý život a makám tvrdě, abych to dokázal.